bych suše předpokládal, vole má, že všichni znáte tu. Rabí lev, že z hliny ho uplácal, protože měl steka na tetu. Ta teta mu někam založila jeho staronovou trumpetu. A tím pádem ho tak urazila, že si uhněd kata na tetu. Katem tím měl právě golem býti a dohlížet přísně na tetu. Eventuálně jí zahubíti, kdyby nevydala trumpetu. Ona ale teta byla fešná, pěkně rostla zcela vášnivá. Všechně můzkejm byla nebezpečná, na ofíci byla divá. Ze začátku golema se bála, hnusil se jí, že je hliněný. Toho se však nikdy nenadála, že je do ní zamilovaný. Div divoucí je to totiž věheru, opravdu docela skutečně. Miloval tu smutnou Evice heru, velice a taky zbytečně. Na večer v hodině čepobítí, jde jí říci, že jí miluje. Najde jí však ležit ve obětí, s oficírem infanterie. Jeho oči plakat začnou pláčem, žárlivost mu tiskne v ruku zbraň. Jme se párek mlátit pohrabáčem, oficíra zabil i tu saň. 9 měsíců a 9 neděl, regiment vojska ho oblehal. Golem smutně na palandě seděl, chvilku plákal, chvilku dopisal. Rabinovi, co mu zabil tetu, napsal, že si svůj život veme. Na hrob prej, ať mu daj tu trumpetu, na památku lásky zhrzené. Když to napsal, volal, žít mi nelze, skočil do vody z Kaadie. O zániku jeho jsou 2 verze, ze kterých uvádím jeho 2. Podle jedné do té vody skočil, namočil se, pak se rozmočil. Podle druhé nejdřív se rozmočil, namočil se a pak tam